Dobré dopoledne, vážení posluchači, je středa 2. října po 10. hodině, to znamená, že je tady pořád na place a mým velevzácným hostem je, a já si to troufnu říct, je Rolls-Royce českého hokeje, všimněte si RR, trenér reprezentace hokejové Radim Rulík. Radime, vítej na place. Dobré ráno. Radime, ty jsi byl včera na Kometě. Ty jsi tam měl očumovat, nebo se si jel podívat jenom na hokej? Ne, tak co začala extraliga, tak každý kolo jsem někde. V neděli jsem byl v Pardubicích, hráli se Spartou a teď jsem byl znova na Pardubice, ale venku jsem je chtěl vidět ještě ty hráče, takže na Kometě, ale samozřejmě chtěl jsem vidět i Kometu doma, takže objíždím tu extraligu a zase už se jakoby soustředím na to, vytipovat si ty hráče nebo sledovat ty hráče, v jaký jsou formě a jak působí v tom týmu, protože ani mě tak nezajímá, jak hraje ten tým, ale výkony, individuální výkony těch hráčů, protože do toho systému, co chceme hrát, tak potřebujeme mít jakoby vhodný typy, takže to sleduju. Takže samozřejmě už to máme nasledovaný z loňské sezony, ale samozřejmě může někdo vylítnout neočekávaně, jako třeba loni Jáchym Kondelík, tak se může někdo takový objevit, takže opravdu chceme mít přehled, tak to objíždím. Já jsem si právě říkal, že kdybys chtěl vidět Pardubice, tak půjdeš do Pardubic, budeš tam mít blíž, že? A ty jsi jel na Pardubice na Kometu, takže jsem si říkal, aha, jede se podívat na někoho z Komety. No tak samozřejmě tam máme Honzu Ščetku, ale ten nehrál, máme tam Kubu Fleka, ale toho známe, ale je tam třeba mladý Kos, kterýho jsme měli ve 20, tak jsem chtěl vidět, jak pracuje a jestli udělal progres oproti tomu období, co jsem ho vlastně měl v tom národním týmu 20-letých. A pokud tyhle hráči jsou, teď třeba Martin Ryšavý přišel do Liberce, taky byl člen té 20, tak a bude se jim dařit a budou v té extralize trošku jakoby vidět, tak samozřejmě mají šanci se na ty Eurohockey Tour turnaj dostat. Já ti dám malý početní příklad. 7x3 rovná se 21. Tak, tolik bodů má Litvínov. Ano. 7 zápasů, ano. 7 výher. Ano. A ty si před 10 lety přivedl Litvínov k prvnímu mistrovskému titulu. Je to přesně 10 let. To je fantazie, ano. Ne? No úžasný, jako mají výborný tým, výbornou chemii v tom týmu a výborně to doplnili hráčema z ciziny, což je těžký, což není prostě opravdu jednoduchý, většinou ty hráči potřebují minimálně rok na to, aby se tady trošku adaptovali a věděli, o čem to je, protože si myslí, že ta liga takovou úroveň nemá a myslím, že to ty hráči ze zahraničí trošku podceňují tu naší soutěž a potom přijdou a najednou nebodujou a nejsou vidět a myslím si, že to je velký potom problém, protože ty cizince každý ten tým bere s tím, že by měli jakoby pomoct tomu mužstvu, hlavně v té produktivitě a v tom, že budou vidět a že to mužstvo potáhnou, jako je to všude ve světě. No ale Litvínov to trefil, myslím si, a opravdu tu skladbu týmu mají výborně poskládanou. Není nebezpečná jenom jedna formace Kašeho, ale víceméně dá se říct všechny formace, hlavně ty první tři. A mají dobrý beky a výborný dva golmany, kterým to chytá, takže nedostávají branky, hrajou dobře, organizovaně, hrajou pospolu a opravdu myslím si, že to je velký překvapení na začátek sezóny, ale ono vždycky se to takhle jakoby rozjíždí, že někomu se daří, ale bude strašně důležitý, aby dokázali bez nějakých velkých výkvů prostě udržet tu výkonnost a potom si myslím, že můžou být černým koněm té soutěže. On, Litvínov, loni začal úplně stejně. On měl šňůračku takovou, jako... Tam jsem byl 10 zápasů. Byli na vlně a říkali jsme si všichni, ty brďo, tak ty teda jedou, Litvínov. No. Potom to teda trošku zvolnilo a ona je ta liga přece jenom jako v plenkách. Ono to je 7 kol za náma z 52, že jo? Je začátek a je to strašně těžký. Samozřejmě někde, kde se nedaří, tak tam se začne třeba panikařit. Myslím si, že to vůbec není jako na místě, protože opravdu to je strašně, strašně málo kol odehraných, ale tam je strašně důležitý, aby ty hráči a ten tým, aby prostě, my jsme tenkrát v té sezóně, jestli si dobře vzpomínám, v tom roce 2015, tak jsme vlastně neprohráli více jak 2 zápasy v řadě, jo. A vlastně i v playoff, jo. A vlastně my jsme hráli to 7. finále s Třincem a to byl 3. utkání, kdy jsme 2 utkání prohráli.
na 3-1, na 3-2, na 3-3 a vlastně byl ten sedmý zápas a kdybychom ho prohráli, tak by to bylo první v sezóně, kdybychom prohráli 3 zápasy za sebou, ale my jsme je neprohráli a tím jsme to i udělali, ten úspěch, a když opravdu se dokáže to mužstvo udržet nebo na té vlně, na té výkonnosti tak, aby neprohrálo více jak 2 zápasy za sebou, tak je obrovská šance jakoby bojovat nahoře. Vůbec nezáleží být první, druhý nebo třetí, ale udělat 4 a potom opravdu se od, z toho odrazit do toho, do těch zápasů playoff. Ono to i jako souzní s těma Pardubicema, kdy všichni jako před ligou začali říkat, jako no, to je kandidát na titul a tak dál. Já tady ty predikce v podstatě nemám rád, protože možná je to jenom zbožný přání Petra Dětka, jak říkám, protože chce být první, chce být úspěšný. Ty s Pardubicema máš z předloni 3. místo v extralize. Ano. A Pardubicím se moc jako nedaří, tak včera prohráli sice po prodloužení 3-2 na Kometě, ale od Budějovic dostali 6. No a prohrávali i ve Vítkovicích a tam si myslím, že kdyby chytal Klimeš v bráně, tak měli šanci Vítkovice i vyhrát, protože tam dali Paříka, myslím, na první zápas, a tomu se úplně neříkám, neviděl jsem to utkání, viděl jsem ty branky a myslím si, že ten Klimeš by tu třeba tu rozhodující, ten rozhodující gol asi nedostal z toho úhlu, ale to bylo rozhodnutí prostě Vítkovic, ale měli to výborně s nimi taky rozehraný. A myslím si, že teď jsou tam nějaký zraněný hráči, myslím si, že Lukáš Sedlák, který chybí, tak strašně je to znát vlastně pro tu první údernou lineu s Červenkou a s Jirkou Smejkalem, teď taky nehrál ten Jirka Smejkal jakoby v tom Brně, takže opravdu tam měli velký absence, v podstatě tam měli jednu silnou, nebezpečnou lineu, Pardubice dneska na té Kometě, nebo včera na té Kometě, a Kometa tím, že vlastně vždycky prohrála o gól a srovnala to, tak ty lidi naskočili a hnali je, byla tam obrovská energie z těch diváků a dohnal, jakoby vybičovali ty hráče k lepšímu výkonu, protože ta první třetina, když dostali hned v první minutě gola, tak byli takový jakoby opařený a nehráli dobře tu první třetinu Brno, ale Kometa, ale potom se zvedli a pak si myslím, že si to zasloužili. Kometa se vždycky rozjíždí tak jako pomaleji v té sezóně, ale potom ejhle v tom playoff se dostane jako hodně nahoru a bojuje o ty nejvyšší příčky. Podle mýho názoru má úplně nejlepší publikum jako v republice a zasloužili by si nějaký pěkný stadion. No, ne Rondo, na kterým jsem ještě hrál já bez střechy. Už ho stavěj, myslím si, že už ale to je nějaký multifunkční a já nechápu, no to je jedno, ale nechápu, já se do toho nechci opírat, protože já taky neznám nějaký informace jako bližší o tom, ale zrovna včera jsem tam mluvil s, abych to řekl správně, s ředitelem výstaviště nebo prostě nějakým generálním ředitelem výstaviště, a vlastně tam se to kousek od toho to je na výstavišti, centra, to přímo na tom výstavišti. No ale to má být fotbal, hokej, basket, já nevím, tak mi to tam vysvětloval a tak jak mi to říkal, tak mi to logiku dávalo, no, tak uvidíme, jestli to tak bude. Tak možná se na to dívám jenom skrz prsty a chlapci v Brně vědí, co dělají. No, ale když se vrátíme k těm osobnostem v těch týmech, oni opravdu dělají tady ti rozdíloví hráči ten tým, že kdyby tam nebyli, třeba dám příklad v Litvínově bratři Kaše, tak prostě ten tým nepojede tak, jak jede? Já si myslím, ty bráchové Kaše zrovna a další lídři. Vždycky, když jsem byl v té extralize, měli jsme v kabině lídra, což třeba za mě to byl Martin Ručinský, ale nebyli sami, byl tam i Jirka Šlégr, byl tam Trávníček, což byl kapitán v té době, a prostě to obrovský bojovník, takže těch kluků se tam sešlo víc, ale přece jenom, když šlo jakoby do tujího, nebo když se úplně jakoby nedařil, nebo nebylo to pole představ, tak takový to hlavní slovo si myslím, že v té kabině měl ten Růča, jo. A to samý má ten Ondra Kaše třeba v tom Litvínově. A prostě když tyhle persony mají ten správný přístup a mají ten správný charakter a opravdu na tom ledě odvedou ten maximální výkon, potom můžu v té kabině nebo cokoliv v té kabině řeknu, tak má obrovskou váhu, protože všichni ty hráči vědí, že ty hráči opravdu na tom ledě prostě jdou úplně na doraz a odvádějí ty výkony. Horší je to, když je neodvádějí a potom v té kabině potom tam něco vysvětlují, tak to potom nefunguje. Jo. Ale ty lídři, když tam jsou, tak prostě ty správní lídři, tak si myslím, že to má obrovský vliv na tu kabinu a je to takový základ toho, aby ten tým prostě byl úspěšný. Když se ještě vrátím k těm lídrům v těch týmech.
nabízí se pochopitelně ten lídr z největších, a to je Jaromír Jágr na Kladně. Ve 52 letech dá gól, čímž překonal snad všechny rekordy světa. A ještě je vyhlášený hráčem zápasu. Je to normální? Myslím, že není. Byl jsem tam zrovna na tom zápase, bylo to ze Spartou, kdy dával góla, takhle se tam otočil za víkendem, jako nečekaná střela pro toho golmana, propadlo to Kořenářovi. Jinak musím říct, že Kořenář jako teď má famózní formu. Fantastickou. Ty nuly, který mu naskakujou, a opravdu Sparta třeba hrála výborně v těch partiích. Už máš v hledáčku? Určitě, určitě. Ale nejenom jeho, ale jeho taky. Ale teď k tomu Jardovi, no, jako myslím si, že je to neuvěřitelný, že opravdu překvapuje, ale trošku jsem se teď s ním poznal, malinko teď v posledních jakoby měsících. Byl jsem pozvaný do jeho podcastu a na tu noc s legendou, na ten jeho jakoby pořad. Tak musím říct, že on to má neskutečně dobře nastavený v hlavě, a jestliže prostě si myslím opravdu to, a teď nehraje roli úplně, jestli mu je tomu hráči 30-40, samozřejmě extrém je věk Jardy, ale má to nastavený tak v té hlavě, že opravdu dává tomu hokej úplně všechno, a nejenom na tom ledě, ale hlavně mimo led, a nerozptiluje se ničím okolo a opravdu dělá všechno pro to, aby další zápas zase jako podal dobrý výkon. A i přesto, že těch zápasů je hodně a každý by čekal, že prostě mu dojde takzvaně, Tak jak má to opravdu v té hlavě srovnaný a jak opravdu prostě má jenom ten hokej a i odpočne a prostě opravdu se připraví na ten další zápas, i když to třeba nedává tak na sobě znát, ale 100% to tak je, tak jsem přesvědčený, že prostě i v těchto letech a s tím mužstvem, který letos mají, tak si myslím, že obrovský přínos tím, že začal hned od začátku, protože v posledních těch letech začínal třeba, nevím, kolem prosince, nebo nevím to přesně, ale během té sezony, a teď, jak je tam od začátku, tak si myslím, že to má obrovský vliv i pro tu kabinu a je to prostě motivující pro každého toho hráče a je vidět, to Kladno prostě boduje, a já už jsem to říkal před sezonou, že čekám, že to Kladno bude jako lepší letos, než bylo loni, a trošku mi nandali v novinách, že jakoby překvapení, co to říkám a takovýhle věci, ale opravdu si to myslím, ale samozřejmě je to krátká doba, no. Bude strašně záležet na tom, aby dokázali se udržet na tyhle ty úrovni a posouvat to samozřejmě vejš, protože ty týmy všichni, tím jak budou ty hráči víc a víc rozehraný, tak se budou víc a víc lepšit, tak je třeba tohleto zachytit, a pokud to zachytí a budou mít ten progres, tak může to být opravdu překvapení té ligy v tom, že tam nebudou úplně na tom posledním místě. On kdejakej kverulant, jako v loni, předloni, předpředloni, kdy Kladno se vždycky potácelo v baráži a nevědělo se, jestli se udrží v extralize nebo neudrží, tak kdejakej kverulant jako povídal, jestli je vlastně dobře, že v tomhle věku ten Jarda ještě hraje a zároveň je majitelem toho klubu. To znamená, že ty kluky na té střídačce, dejme tomu, může dostávat pod jistý tlak. Nebo jim může jako dávat nějaký rady a tak dál. Že to není prostě normální spoluhráč, že to je prostě zároveň majitel klubu. Myslíš si, že to je dobře nebo špatně? Já to nedokážu vůbec jakoby nějakým způsobem okomentovat, ale já si myslím, že ho vůbec neberou jako majitele, jo, když tam je na té střídačce, ale berou prostě to legendární jméno tam je, prostě je tam Jarda Jágr. Já se samozřejmě vůbec nechci toho Jardy dotknout, jenom je tam, říkám, co jsem je tam prostě Jarda Jágr, a to si myslím, bambu, že každý, kdo tam s ním je na té střídačce nebo v té kabině, tak myslím si, že prostě ho to musí motivovat k tomu, když vidí, jaký on je schopen podat výkon, tak si myslím, že každý prostě, kdo to trošku prostě vnímá, a to si myslím, že vnímají všichni, tak prostě jim to nedá a chtějí třeba být lepší než on, nebo prostě je to motivují, obrovské je to musí motivovat, takže já si nemyslím, že oni mají tak v hlavě jakoby to, že hrajou s majitelem, ale to, že hrajou prostě s takovým legendárním hráčem. A ještě fantasticky včera porazili Třinec, že jo, který teda řádil na konci extraligy. Jasně. S Pardubicema, to byl tak nádherný hokej. Ano. Jsem se ptal Vorase, proč to tak nehrajou jako celou sezonu, a říká, to se nedá vydržet. No, přesně. Ale ano. Prostě Kladno dalo včera Třinci jako 3-2. No. Fantastický.
No, tak samozřejmě mají obrovskou výhodu v tom, že mají menší hřiště, mají kanadský, mají 26-60, což má ještě Litvínov, a Litvínov je na první, že, v tabulce. A myslím si, že tím, jak ty hřiště takhle malý nejsou úplně běžný, tak prostě pro ně je to výhoda. Jo. Samozřejmě ne hned první rok, ale pokud to tam mají, já nevím, 3-4 roky, tak za 3-4 roky už jak ty hráči tam jsou jakoby zvyklí na ten, na to malý hřiště, jak se zlepšují, a to malý hřiště prostě má svoje výhody, a oni toho dokázali jednoznačně využít s tím Třincem, i když ten má 28x58 rozměr, tak taky jako není vyloženě z velkého hřiště, což jsou třeba Pardubice nebo Liberec, ale prostě ten Třinec má vždycky pozvolný starty, protože udělat 5 titulů a hned to hrnout od začátku prostě je podle mě nemožný, jo. Ale Třinec má obrovský kouzlo v tom, že se dokážou prostě zlepšovat a přijde to období dostat se do play-off, že oni i z předkola třeba byli jednou šestý a udělali to, co hráli s náma znovu s Pardubicema, jsem byl v Pardubicích, tak s náma hráli to semifinále, kdy vlastně z šestýho místa šli vlastně do předkola, protože jenom první čtyři postupovali do toho play-off, jakoby přímo, takže i tohle je nezastavilo a prostě oni potom od toho, po tom novém roce a od v to období toho play-off prostě naskočí do toho módu play-off a to tam zaved Martin Růžička, hlavně zase lídr Třince, který prostě neodpustí prostě sobě nic a ani komu nic a těm hráčům, a prostě ty hráči jsou prostě nakažený takovou tu vítěznou mentalitou a prostě si se tím jdou úplně po hlavě a nechají tam prostě úplně všechno. A myslíš si, že to je ještě určitý dědictví Venci Varadi, nebo protože Zdeněk Moták, který teď trénuje Třinec a má s ním titul. Má dva. Pardon. Já si myslím, že to je ta skladba toho týmu. Jo, stejně jako mistrovství světa v Praze podle mě nerozhodlo vůbec to, že jsem tam byl já na té střídačce, ale prostě ta skladba toho týmu. A to si myslím, že jednoznačně i v tom Třinci. Samozřejmě ten trenér je kvalitní, je dobrý, jo, prostě jednoznačně, ale kdyby tam neměl tyhle ty vůči typy, kdyby tam neměl to zdraví prostě v té kabině, to ty hráče, který prostě si nic neodpustí a který jsou ochotní prostě na tom ledě úplně udělat pro ten úspěch úplný maximum, tak si myslím, že by se tam mohl rozkrajet na té střídačce a stejně by jakoby to, když by to v těch hráčích nebylo, tak by to z nich nevytáhl, ale má tam ty hráče, v kterých to je. No, ty jsi mi totiž teď nádherně nahrál. No, protože jsi to dělal schválně. Protože já po té pinkané ohledně extraligy se samozřejmě chci dostat k tomu hlavnímu, a to je reprezentace. A já ti povím historku. Jeli jsme na nějaký zájezd s divadlem a kolega, nevím, jestli ho mám jmenovat nebo nemám, tak vyšla nominace na mistrovství světa a on se držel za hlavu a říká, to si snad jako dělá srandu, ten Rulík, to jako, to je nemožný, to je blázen. A já říkám, Lukáši, Vaculík, já říkám, Lukáši, uklidni se, ty tam nejsi, nevíš, jestli on je zdravý, není zdravý, levák, pravák, hodí se do kabiny, nehodí se do kabiny. Od toho je tam ten Rulík a ten si to poskládá tak, jak potřebuje. A to se stalo, takže neříkej, že to není zásluha trenéra, protože spousta lidí nevěřilo tomu, že tady v téhle skladbě, kde bylo asi 11 hráčů z NHL, v celém týmu a zbytek byl poskládaný prostě z extraligy nebo z evropských lig, tak má zlato. No. A ještě tedy dovol, protože se od té doby vidíme poprvé, ano. Gratuluji k němu. Děkuju. Ale gratulace patří všem členům realizačního týmu, protože prostě opravdu výborná chemie a výborná spolupráce je skvělá už z dvacítky. A vlastně na té skladbě jsme se podíleli všichni. Jo. Marek Židický obránce, Ondra Pavelec, golmany, já útok, jo, samozřejmě Tomáš Plikanec a Jirka Kalous nám, mě Tomáš hodně pomáhal s přesilovkama, s oslabením, to byla jeho doména, a Jirka Kalous nám pomáhal vlastně, co jsme potřebovali, jak pro útočníky, tak pro beky. Poskyt nám jakoby výborný servis, takže jsme měli všechno, co jsme potřebovali, takže samozřejmě s tou nominací potom jsem vyšel já jako hlavní trenér, to je jasný, ale bylo to prostě dílo celého toho realizačního týmu a bylo to překvapivý, ale já jsem šel prostě do toho rizika a viděl jsem, že prostě mám dvě možnosti. Jedna možnost je, že dá takzvaně takový ty očekávaný jména a prostě trošku se za to schovat a pak říct, no tak jako
No, neměli úplně formu, no, ale koho jiného jsem tam měl dát, jako tak, jo, to se taky jako cesta, ale to jsem vůbec nechtěl a naopak prostě jsem celý ten rok jsme se věnovali tomu týmu. Nejdřív jsme měli ty Eurohockey Tour turnaje, takže tam jsme prověřili ty hráče z Evropy a to jsme měli zmapovaný úplně detailně a pak jsme samozřejmě po novém roce se soustředili na tu NHL, byli jsme tam, Petr Nedvěd tam byl dvakrát, já na severu, na západě, na východě, já byl jednou na východě, takže jsme opravdu to objezdili a my jsme byli i s klukama v Evropě, byli jsme ve Švédsku, ve Švýcarsku, byli jsme ve Finsku, takže jsme vlastně to zmapovali, měli jsme to zmapovaný úplně detailně, ale hlavně proto, aby jsme udělali to správné rozhodnutí. No. A samozřejmě tím, že ty lidi, kteří čerpají jenom, já nevím, z tisku nebo z médií a nemají takový přehled, tak samozřejmě na to můžou mít trošku jinačí jakoby pohled. To samozřejmě respektuju, ale proto my jsme opravdu udělali maximum pro to, aby jsme to volbu udělali správnou a byla nečekaná a já jsem strašně rád za to, že ty kluci potom v tom turnaji, ač jsme v tom složení začali hrát až na turnaji a to byl další risk, jo, že jsme nešli do nějaký spolupráce předtím a udělali jsme to prostě, já jsem si vždycky říkal, že když Kanada se sejde na letišti, jo, a dají to dohromady a neprohrajou zápas a potom to tam semelou všechno viz Praha 2015, mám takový pocit, jo, že to říkám dobře ten rok, tak vlastně to vyhráli bez nějaký ztráty a dominovali a byli vlastně úplně famózní, jo, takže já jsem byl přesvědčen, že jsme vzali dobrý hráče, charakterní hráče, skvělý hráče a že ty hráči byli mentálně neskutečně silní a že měli vlastně ten v sobě tu ten prostor pro to zlepšování a to naslouchání a prostě, že prostě když složí ten tým, takže ten tým má na to, aby se zlepšil zápas od zápasu a prostě udělal to mistrovství takový, jako udělal. Ale já jsem samozřejmě na začátku vůbec netušil, že by se to mohlo dostat až jakoby do boje jako o zlato. Jo. To mě teda nenapadlo ani náhodou, ale musím říct, golman skvělý, to vždycky všechno začíná a dostává, byl prostě neuvěřitelný, prostě to Ondra, to jde za Ondrou Pavelcem, který opravdu to měl výborně, jakoby má na to neskutečný cit, už rok předtím se mu povedl připravit Suchánek, který nám vychytal dvacítky a vlastně, takže opravdu jakoby výborná spolupráce s těma kolegama a všecko do sebe zapadlo a musím říct, že říkám, no ty jména tam byly jako třeba překvapivý, ale my jsme prostě tomu věřili, že by to mohlo zafungovat a jsem rád, že se to povedlo. Mě fascinuje kariéra Ondřeje Pavelce, který tady byl taky dvakrát hostem na place, že on se k tomu chytání dostal v podstatě úplnou náhodou, protože nakladně, když nabírali žáčky, tak si nikdo nechtěl oblíst hokejovou výstroj, tak to zbylo na něj a on si tam vlez. A ejhle, jak říká Voraz teď Vogudim, neuměl nahrát na metr, všem zlomil kolena a teď tohle. A Ondra Pavelec dělá reprezentačního trenéra. To je skvělý. No je to skvělý a samozřejmě je to dotaz pro něj, ale mě by to nikdy jako nenapadlo. Ale když jsme dávali dohromady dvacítku, tak to dával dohromady Jirka Kalous, který byl zároveň manažerem pro reprezentační úseky mládežnický. A ten mě skontaktoval jako na trenéra dvacítky, tam jsme se domluvili a pak jsme dávali dohromady ty další kolegy a on přišel s tím jménem toho Ondry a říkám, hele, to vůbec by nebylo špatný. Tak on je pohodář strašně. On je neskutečně pohodář. A já jsem ho ještě zažil, že jsem ho měl jako do dvacítky, tomu bylo myslím 18 let, no, on byl o rok mladší a já ho nevzal na to mistrovství, tak jsem si myslel, že by to jako bude mít za zlý a že se mnou nebude mluvit a on byl úplně v pohodě a vůbec mi to za zlý neměl, protože on chytal další rok potom za tu dvacítku, jak mu ta dvacítka jako mi neutekla, ale další takový zvláštní bylo, že skončil finál, už nechtěl chytat v Evropě, že to prostě měl uzavřený. Jasně, ale to na sebe nikdy neoblíkne. No a teď, když má chytat ty exibice, tak ho musí přeblouvat několik měsíců, aby se do toho aspoň na třetinu oblík, ale vždycky potom tam vleze a je dobrý. Takže na to, že je absolutně bez tréninku, myslím toho golmanskýho. Ale on ani neudělá rozštěp. No to nevím, to by musel říct on. Já to vím od něj. Ale musím říct, že prostě někdo strašně chce to dělat a prostě nemá na to takový ten cit a nemá takovou tu, protože ty golmany, já si myslím, že není už to jenom že někdo jakoby učí, jak mají chytat, jo, protože oni, jestliže dostal chytání na AL, tak samozřejmě ví, jak má chytat, jo, ale dostat ho do té psychicky, do té zóny, jo, aby byl srovnaný, aby měl, aby
aby nedělal zbytečný pohyby navíc, aby si věřil, aby měl sebe důvěru. Tak samozřejmě něco v tom golmanovi je, ale v tomhle strašně může pomoct ten jeho prostě trenér. Jo. Ten ho vlastně připravuje na to, co ho asi tak může čekat, jak se k tomu postavit, jak to prostě nevnímat, nebo respektive nenechat to na sobě znát. A tyhle ty věci, ta psychická, ta sebedůvěra, to si myslím, že jsou takové jako věci, které se často mluví, aspoň o nich mluví, ale udělat to umí málo kdo z těch trenérů. Málo kdo. A on má ten dár, opravdu umí na ty kluky parťáky, nebo tak řeknu, jo, protože on není starý, že je to mladý kluk, ještě mu není ani 40 odrovy, jo, takže klidně by mohl chytat, jo, ano, přesně tak. Ale prostě má a myslím, že ho to naplňuje a teď se scházíme na svazu a už to probíráme, co dál a tohleto a opravdu jezdí, sleduje ty zápasy taky, nejezdíme spolu, protože přece jenom někde třeba chytají cizinci nebo ze Slovenska golmani, takže on má jakoby svůj program podle toho, jak jsou nasazovaný ti český kluci jakoby v té extralize a musím říct, že jsem úplně nadšený z jeho práce. Radíme, já ti řeknu takovou krátkou historku, která bude souviset s mou další otázkou. Je to x let, já nevím kolik, 15-20, kdy v Národním divadle vyšel Ferman, to znamená obsazení do hry Don Juan. A Milan Stehlík, bohužel už není mezi námi, herec, možná si ho budete pamatovat všichni z Prince a Chuďase, ten fackovací panák, co hrál Roman z Kamene, to bylo taky v 70. letech. Tak přišel k tomu Fermanu a teď vždycky se díval na spodní část toho Fermanu, aby se tam rychle našel. A teď postupoval nahoru, teď viděl druhý řádek, Don Juan Miroslav Donutil a na prvním řádku bylo z Ganarel Milan Stehlík. V podstatě dostal hlavní roli, myslím, že to režíroval Ivan Raimond. A ten Milan pronesl legendární větu. Kousek před důchodem a taková komplikace. Je to strašně vtipný a nejsi už alergický na rozhovory o mistrovství světa, protože přece jenom jako je nám kolik je a teď takovýhle ohromný úspěch jako s velkou reprezentací. Neštve tě to? Celý život se o to člověk snaží, že jo? No, za těch rozhovorů si nemyslím, že bylo zase tolik jako jo, takových těch teď jsem měl Deník N, tady někde z Prahy, neznám to médium, ale ty si to objednali hned po mistrovství a nechtěl jsem, aby prostě toho bylo moc, tak jsem to odsunul a teď vlastně, jako už je taková jakoby klidnější období, tak jsem s nimi ten rozhovor udělal, ale zase se snažím prostě to nějakým způsobem korigovat, takže nešel jsem do toho nějak, že bych, jak to šlo, tak jsem udělal to nejnutnější, ale potom už jsem se snažil jakoby trošku schovat, nebo já vím, že to nejde, ale tím, jak od 19. srpna jsem vlastně začal jezdit po extralize, jakoby po tréninkách v té přípravě a od téhle tý chvíle už mám v hlavě jenom to, co bude a to, co bylo, to už prostě se opravdu k tomu vrátím, jenom když se mě na to někdo zeptá, ale snažím se těch z toho nepřehánět s těma rozhovorem. A já si myslím, že to má taky jakoby prostě bo jako není dobrý, pokud by toho mělo být hodně. A ty těch zlat máš víc, ty jsi byl na mistrovství světa ve Vídni 2005, co by asistent Vladimíra Růžičky, bronz máš s juniorkou, zlato s Litvínovem. No zlato mám i s juniorkou z roku 2000. Ano, přesně tak. S Jardou Hlíkem jako asistent. A potom asistent Ládě Růžičky 2005 Vídeň. To bylo v pozice asistenta a potom z pozice hlavního trenéra tak začal Litvínov, což byl titul a potom byla stříbro s 20, to bylo loni, ale to zlato s Ačkem. Ty jsi začínal s hokejem na západu Čech. Ano. A nějak jsi se zranil poměrně brzo. Nemocnej jsem byl. Nemocnej. A copa? Nějaký Reiterův syndrom, to nějak, nevím, jestli to vyslovuju správně, ale jako revmatická nemoc kloubu. A nešlo to. A nešlo to. Měl jsem na 2 roky zákaz, a to mi bylo 20, měl jsem jít na vojnu do Litoměřic, do Dukly. Měl jsem to teda jít, to je silný slovo, jo. Měl jsem tam jako jít o to zabojovat, měl jsem se tam jít jako ukázat, jo. Takže takový nějaký byl plán. Ale v srpnu, to bylo v září, někdy jsem tam měl narukovat, a nebo do toho přijímače, ale v srpnu mě nějak v roce, kolikátý to byl rok, 85, tak
prostě mě to nějak skolilo, skončil jsem v nemocnici a ta hospitalizace byla docela dlouhá. 85? 1985. Jo, a to ti bylo 20 vlastně. Nebylo 20, no. Měl jsem zánět srdečního svalu, ono to vytvářelo jakoby ten záněty orgánů jakoby v těle. A takže jsem si prošel, jakoby, nebylo to úplně jednoduché, ale byl jsem mladý a ten organismus jako se s tím nějak jako vypořádal. Ale kvůli tomu srdci mi to zakázali a jak mi to zakázali, tak jsem nevěděl, co dál, nemohl jsem hrát a to byl takový ten věk. Dali mi modrou knížku, automaticky všichni si mysleli, že jsem si ji jako nějakým způsobem zařídil, ale jak to bývávalo, jako, ale v případě, já se právě na tu vojnu chtěl jít, to, ale komu bych to jako vykládal, no ale bohužel. Prostě dali mi ji sami od sebe a tím, jak jsem s tím nemohl hrát, tak mě oslovili ve Varech, jestli bych nechtěl trénovat děti. Z začátku jsem to trénoval zdarma, myslím 2 roky, to byla 3., 4. třída, pak jsem začal dostávat nějaký příspěvek. No a potom po těch 2 letech, co jsem trénoval ty děti, já už jsem vlastně se k tomu hokej jakoby mohl vrátit, tak už jsem se cítil, že bych chtěl trénovat a už jsem měl takový pocit, že už bych to jako ne... už bych nenaskočil, jako už by v té době nikdo neodcházel, bylo to narvaný, ty týmy, to byl rok 85, to prostě bylo prostě období, kdy všichni hráli v Čechách, pokud nikdo neutek, jo, takže, no, takže to bylo vlastně jakoby naplněný. Jarda Pouzar, Jirka Hrdina, bylo to naplněný a nebyla šance, já už jsem to nechtěl nějak pokoušet a už jsem si řekl, že prostě zůstanu u toho trénování. Což si udělal dobře. No. Ty jsi na té střídačce, ty jsi introvert, jako teď to zase spojuju s golfem, jo? Protože já hraju golf 40 let a odnaučil jsem se jak radovat, tak se vstekat. No. Což je správně. Nehážu holema, když dám hole in one, který mám 2, ty máš nějaký? Nemám. Nemáš, aha. Nemám. No tak tady se ale mít nebudu. Ale jo, to přijde. Tak já prostě nešílím, neblázním, nebo když se ti povede eagle nějaký pěkný ze 130 metrů, to je taky hezký pocit, ale prostě to na sobě nedávám znát a držím si ty emoce jakoby stabilní. A mám pocit, že to máš stejný na ty střídačce, určitě, i ty. Určitě. Prožíváš to pochopitelně. Prožívám, vnitřně. Samozřejmě, že to prožívám, ale i ty rady, nebo směrem k těm hráčům je, když se nám něco povede, jak se z toho nezblázníme, a když se nám něco nepovede, jak se z toho nebudeme hroutit. Jo, to je úplně jakoby stejný. To je skvělý. To je úplně stejný, že prostě ono je to tak jakoby vachrlatý všechno, že v momentě, kdy se podlehne jako trošku takový tý nezdravý euforii, tak to okamžitě vás ten soupeř prostě setne, když to tak řeknu. Zase na druhou stranu, když vás to jakoby hodí to na vás deku, nebo prostě úplně vás to poznamená, jakoby ten tým, tak samozřejmě ten tým není schopen odevzdat to, co v něm je. Takže taky to není dobrý. Takže tohle to prostě vždycky říkáme těm klukům nebo těm hráčům. A já se podle toho taky řídím, jako, samozřejmě jako trenér. Takže a další věc je, já už jsem to říkal několikrát, že ač si to třeba ty diváci neuvědomují, ale často ty hráči jdou z toho ledu a teď se něco nepovedlo, anebo povedlo a teď se jedním okem podívej na toho trenéra. A pokud ten trenér tam dá ty emoce a třeba, a to si myslím, že je úplně nejhorší, že když ten hráčům se něco nepovede a teď tam nějaká emoce. Taková ta, teda, co to je, zlej co, pohled. Co to tam dělá, nebo co tam udělal, tak jako ještě jakoby raní, zašlapé. A to si myslím, že absolutně nepřípustný jako na ty střídačce. Takže je úplně nejlepší, když ten trenér prostě má furt ten, jakoby ten výraz podle mě stejný, ať je to dobrý, anebo špatný. A prostě furt jedno, prostě jedna kolej a prostě jedeme a ten hráč prostě si myslím, že může být v absolutním klidu a nemusí jako sledovat, jaká bude reakce na té střídačce. A takhle si myslím, že to taky jako je lepší pro ty hráče, než když by tam viděli nějaký reakce, které by se jim nelíbily, které by je jakoby nějakým způsobem poznamenali. Já jsem četl někde, že když byl Betano Cup před mistrovstvím světa, tak ty si hodil nějakou informaci do kabiny a dělal si, jako že si odešel, ale v podstatě si po očku sledoval ty hráče, jak na to reagujou, že si trošku šmíroval. Jakým způsobem se zachovají. To je součást jako nějaké trenerské psychologie. Mně se to líbí teda. Jako, jo. No já nevím, jestli jsem je šmíroval, ale já nemám úplně ten pocit. Já jsem je hlavně jakoby
nenechal hrát v jedné sestavě dva zápasy. Já jsem to pořád měnil a prostě a tím, jak nás tam bylo hodně, tak jsem věděl, že ty hráči jsou prostě v nejistotě. A já jsem jen nejvíc sledoval na tom ledě. Jak na to reagují na tom ledě. Jak reagují na to, co chceme hrát. Protože oproti samozřejmě tam na tom Betánu jako jsem věděl, že když řeknu na rovinu, tak i ten realizační tým jsem jako jsem jim řekl, jaký mám plány, jo. A teď na mě koukali a říkají, no jak to chceš udělat, říkám, no tak to, třeba se to nepovede, ale nějaký plány mám. A teď jsem to tam jako vysvětlil a oni, jo, dobrý, bereme, souhlas, ale jo, a teď prostě samozřejmě plán byl vyhrát jeden zápas se Švédama, řeknu úplně na rovinu, jo. Nebyl plán prohrát všechny tři. Což se povedlo, 7-3? Ne, my jsme se Švédama, jo, myslíš myslím, na Betánu. Na tom Betánu, jo. Mám se o tom Betánu, že vlastně plán byl jeden zápas vyhrát, neprohrát všechny tři, ale prostě s těma Švédama to bylo těsný, ale jsme je přestříleli a byli jsme aktivnější, ale oni nám ujeli po buli, dali nám branku a pak jsme tahli za kratší konec a prostě jsme to neuhráli. Ale porazit Finy a Švýcary, když jsme měli v základní skupině, tak by nebylo úplně jakoby taktický, ale samozřejmě nikdo neřekl, ale prohrajte, ale prostě ta sestava se udělala, ty vazby a tohle to se udělalo takový, že prostě, že tam budeme nějakým způsobem jakoby dominovat, to nebylo pravděpodobné. Jo, a musím říct, že prostě už jsem to sledoval v minulosti, jsem to sledoval opravdu pečlivě a když ty týmy naše byly úspěšný na tom posledním turnaji těsně před tím mistrovstvím, že třeba nevím, neprohráli, anebo prostě jo, třeba neprohráli a brali druhý místo nebo první, tak nikdy to mistrovství nedopadlo dobře. No. Takže já si myslím, že pro tu naší mentalitu, o tom jsem přesvědčený, je prostě lepší jít jakoby z nuly s obrovskou pokorou a prostě se takový to sevřená prdel, my říkáme, pardon, to takhle říkám. Já myslím, že to zvládne. Jo, takže prostě, když to takhle je, tak prostě máme daleko větší jako šanci potom ze sebe dostat výkon a vlastně to nastartovat a něco uhrát. Když jsme u toho realizáku, tak tam je jedna dobrá, jedna špatná zpráva, že Marek Židlický zůstává u realizačního týmu, ale Méďa z osobních důvodů končí. Je tam šance, že se vrátí po nějaké době, nebo už máme náhradu? Já ani nevím, jestli máme náhradu. Nemáme náhradu zatím. Nemáme náhradu zatím. Je to, nebo nemáte. Nemáme zatím náhradu, ale je to věc svazová a záležitost trošku i prezidenta jako svazu, protože samozřejmě my jako trenéři neuvádíme do funkce generálního manažera. My můžeme dát nějaký jakoby podnět nebo názor, nebo jo, to samozřejmě můžeme, to jsme i udělali, ale samozřejmě rozhoduje, když to řeknu, Lojza. Generalita, prostě svazová, výkonný výbor, ty samozřejmě mají tohleto jako... Jste v pohodě s Lojzou? Jo, musím říct, že jo. V pohodě. Jo, já musím říct, že ty podmínky, jaký on nám vytvořil jako pro mistrovství světa, kolik sehnal peněz do svazový jakoby pokladny a kritizoval si široký realizační tým, to bylo díky prezidentovi, který samozřejmě já jsem s ním přišel, ale on s tím souhlasil, aby jsme mohli být na všech těch cestách v Americe a v Evropě, tak všemu jakoby on dal zelenou, on opravdu všechny ty podmínky pro to, aby jsme opravdu měli úplný maximum, co jsme chtěli, tak prostě splnil a to si myslím, že nebývalo úplně zvykem. A bavil jsem se o tom s trenérem třeba Pepou Jandačem, který řekl, že ani náhodou, když on to dělal, tak tyhle ty možnosti prostě neměl. Takže musím říct, že zase po téhle tý stránce mu dáme velký kredit prezidentovi a opravdu ty podmínky nám prostě vytvořil. Já si myslím, že to mistrovství světa se povedlo teda fantasticky, jako po organizační stránce i po té sportovní. Ano. Byl jsem na dvou zápasech na Americe a potom na finále, což bylo teda neuvěřitelný. A dám ti za pravdu, že tohle mistrovství se povedlo teda jako úplně snad nejvíc, co kdy. A myslím si, že jsme to neříkali jenom my, ale i všichni zahraniční návštěvníci, kteří jako se na ten hokej přijeli podívat, bylo to opravdu jako fantastický. A ta zlatá třešinka. Jak dlouho jste slavili? Slavil jsi s klukama? Seš pařící typ? Jeden den. No, s klukama jeden den, s hráčema a s realizákem ještě druhý. Takže pondělí, úterý. Musím v neděli to skončilo. Takže pondělí, úterý a potom konec. A
No tak to s tomu moc nedal. No, tak ještě mě tam v té obci, kde, kde bydlím, v Jenišově, tak tam mě, jakoby, tam se udělal takový mejdan v hospodě, takže tam to bylo taky dobrý, musím říct, ale a tím to jako, jako já nejsem prostě úplně pro tohleto, no. Tak já si myslím, že to je hlavně pro ty kluky, pro ty hráče. Hmm. Ještě mám takovou libůstku, která myslím nefascinuje jenom mě, ale myslím, že fascinuje všechny. Ta tvoje žvíkačka na té střídačce, ta je ne... Já jsem jako, viděl jsem tisíce lidí žvíkat, ale nikoho jsem neviděl žvíkat jako tebe. Co tam s tou žvíkačkou děláš? Já nevím, no. To je prostě věc... Je mi to i vyčítáno, teda musím říct, že se to... Ne, proč? Jo, hodně lidem se to nelíbí, ale myslím, že i kabáti mají v textu, že trenér žvíká nebo něco se žvíkačkou. Myslím, že to tam je v té hokejové skladbě. Takže to jsem rád, že to tam dali. Že nejsem jako... Ale je to běžný, jako v Kanadě třeba chroupou led k trenéři. Led chroupou. Chroupou led, no. Mají tam kyblík s ledem a dají si ho do pusy a rozchroupou ho, jak mají prostě ty emoce v sobě a potřebují se jako vybít. Tak chroupou led některý koučové. No ale většina má tu žvejkačku, no a musím si říct, že... Uklidňuje tě jako. No, jako prostě tam to vnitřní napětí tam je a prostě mě to jako nějakým způsobem pomáhá v tom, v té koncentraci, v té, abych se soustředil, aby mě nenapadaly nebo nešly mi do hlavy věci, které tam nepatří během toho zápasu. A za ty roky jsem to zažil strašně moc, zažil jsem gol, já nevím, v poslední vteřině z bule, zažil jsem v playoff 6 vteřin do konce vyhraná série, Salfov si to tam hodil do brány otočeným tágem, jo, takže prostě takový nepředpokládaný situace, takže ještě teď s těma Švýcarama, když to bylo, já nevím, až když byla ta bule, já nevím, 9 vteřin do konce, tak mi to bylo jasný, že už to jakoby uděláme, ale do té doby, prostě tam může mě padnout, tam bylo, powerplay měli, že jo, tam může padnout nějaký odražený puk. Jsem byl tak, nervózní. Jak my jsme dali Americe přes, jak trefil David Špaček toho Pavla Zachu a od něj se to odrazilo do brány. Stejně takový gól, to nastřelí někoho do kolena, odrazí se to do brány, to smůl, ale prostě je to gól. A když je to 1-0, tak prostě to může být jak, to může dopadnout jakkoliv, jo. To není prostě hotový, takže... Takže tu pojistku to tam chce a ta patra nádherná, jak tam padal jeden za druhým tam, a teď no, si to tam posouvali. To bylo překrásné. To bylo prosím tě, dobře. Blíží se Karjala Cup. Už to máš pohromadě? No, už to mám pohromadě, dá se říct, nějakým způsobem mám tam nějaký 3 varianty a ještě nad tím budu přemýšlet a prostě, protože já na tom vždycky myslím delší dobu a pak mi to vždycky ten čas mi pomůže v tom, že to nedělám ze dne na den, ale připravuji si to třeba, nevím, 2 měsíce dopředu a postupně, jak se ukraje ta liga, tak se mi to ukazuje a podle toho potom udělám tu první nominaci, samozřejmě s kolegama, Marek Židlický bude nominovat obránce, já útočníky spolu to dáme dohromady, samozřejmě já mu dám nějaký podněty, protože on teď cestoval do Ameriky na Floridu, takže už bude jakoby, jak začne NHL, tak bude sledovat hráče v Americe hlavně, ale sleduje i českou extraligu, ale vždycky, když se někdo objeví třeba z těch obránců, tak mu dám jakoby takový podmět, aby se na to podíval. Máme ty platformy na tom počítači, kde můžeme si pustit všechny střídání těch hráčů z těch jednotlivých zápasů a máme opravdu přehled, takže uděláme tu první nominaci, ale musím říct, že chceme dát prostor i mladším hráčům, i hráčům, kteří třeba nebyli tak vidět, takže chceme to nějak, jakoby, nebo chtěl bych to nějak jakoby namixovat, neříkám hned ten první turnaj, ale máme 3 turnaje během té sezony a musíme vzít v potaz, že Pardubice hrajou třeba, nevím, Spengler v prosinci a je tam akce jakoby národního týmu, takže samozřejmě už loni jsme je nenominovali jakoby v tenhle ten termín, jo, toho v tom prosincovém, takže samozřejmě musíme brát i ohledy na ten program těch klubů, protože nejhorší je zranění z přetížení a to bychom se samozřejmě chtěli vyvarovat a prostě pokud víme, že tam jsou prostě opravdu adepti nebo hráči, kteří mají šance na mistrovství světa, tak pro nás je prioritní, aby byli zdraví a samozřejmě neovlivníme playoff, kde se hraje, kde to je na hraně a všichni tam dodají všechno a tam prostě musí být štěstí v tom, že ten hráč bude zdravý, ale během té sezony to nechceme jakoby přehánět.
ale na druhou stranu pořád je to národní tým a chceme být prostě silný i na těch Euroáky turnajích. My jsme se loni potkali na Legendách v Mariánských Lázních, kdy jsme hráli golf. Je to tvoje, nebo tvůj sport číslo dvě, je to relaxace jenom v rychlosti, protože už nás čas tlačí? Dá se říct, že jo, ale nejde mi to a neumím to, ale baví mě to moc. A jak dlouho hraješ? Já jsem hrával někdy od roku 2005, pak jsem přestal, že jsem stavil dům a neměl jsem na to čas, na nějakých 10 let a teď poslední 3 roky jsem se zase k tomu vrátil. Radíme, já jsem moc rád, že jsi přišel k nám na plac, moc si toho vážíme. Přeju ti, ať se daří a ať nás udivuješ zase výkonama našeho reprezentačního mužstva a doufíme, že se uvidíme někdy příště buď na golfu, anebo tady na place. Děkuji za pozvání.